Takže dobrý den, je tady menší update video. Já jsem se rozhodl, že to, co doopravdy potřebuji, je pořádná dovolená, a tak jsem se vydal do mojí nejoblíbenější země na celém světě. Je to tak, je to má milovaná Uganda. Tamhle můžete vidět Victorino jezero a pro fajnšmekry zeměpisu v dálce se nachází pobřeží Tanzánie. To ale není to, co vy chcete vědět. Vy chcete vědět nějaký update ohledně toho, co se bude dít u nás na channelu a tak dále, respektive i tady na tomhle. V první řadě bych chtěl říct, že si vážím moc spousty vašich komentářů, ale jedna kategorie, která byla velmi častá, ohledně té potřeby nějaký vysvětlení ještě. Vy jste hodně moc hejtili Ondena za to, co mi jakoby provedl, ale já vám chci říct ještě jednou, říkal jsem to i v tom předchozím videu a dával jsem na to fakt pozor, není to kvůli těm jedničkám a není to Ondenova chyba. Je to prostě tím, že ten náš vztah už nebyl takový, jako byl dřív a prostě věci jdou dál a musí se to posouvat a nechci, abyste ho za to vinili. Konec konců byl jsem to já, kdo začal ten náš like battle jedničky versus trojky, a jestli chcete někoho vinit, tak prosím viňte mě a trošku stlumte ten hate na Ondena. Budu tady natáčet ještě nějaký další videa, takže dejte všem vidět v komentářích u videa konec, že tady na tomhle kanálu se budou dít další věci, na Ondeno 2 už asi ne. A to už bylo všechno, takže já se jdu asi někam schladit, protože jestli jste si mysleli, že v Česku je to vedro, tak tady je to ještě 100krát horší. Ale doporučuji vám dovolenou v Africe. Každopádně pro tento kratší informační vlog už čus.